Mám tady pro vás tři krátké creepypasty, které mi poslal jeden z uživatelů. Jeho uživatelské jméno je Portigair. Doufám, že jsem to alespoň přečetl dobře. První creepypasta se jmenuje Grim Reaper. Objevil se roku 2020. Záhadná e-mailová adresa grim.reaper@dead.hi. Objevuje se na videokonferencích pod jménem Grim Reaper. Někteří tvrdí, že píše e-maily, ale jak to můžou vědět? Na videohovorech ho vždy viděl jen jediný člověk. Pokud si ho ten člověk všiml, v noci zmizel. Mě také vzal. Nevím, proč to píšu. Z největší pravděpodobností se to k nikomu ani nedostane. A pokud chcete, tak vás asi moje žvásty ani nezajímají. Asi už chcete, abych vám popsal, co se stalo. Tak tedy. Třetím pohybovým zákonem Isaaca Newtona je, vykládala monotónně fyzikářka. Nikoho to tehdy nezajímalo. Nemyslím si, že se to změnilo. Čuměl jsem na počítač. Problém byl, že jsem se smál memům. Učitelka na mě promluvila. Dane za pět. Franta hned zapsal do chatu GG. Podíval jsem se zpátky na Google Meet. Byla tam jakási ikona. Podíval jsem se tedy. grim.reaper@dead.hi. Spolužáci mi o tom říkali, ale já jsem jim nevěřil. Zbytek dne probíhal normálně. Po několika online hodinách jsem šel hrát Among Us, Minecraft a další hry. V 10 večer jsem šel dělat úkoly a pak do 1 do rána čuměl na TikTok. Pak jsem šel spát. Ráno v 10 jsem se zbudil někde jinde. Bylo mi strašné horko. Byl jsem v červeně vymalované místnosti. Ve všech ostatních ohledech připomínající čekárnu. Na ruce jsem měl vytetované černou barvou. 2021-156. Osoba číslo 2021-25697 na pohovor. Ozvalo se hlasem z jakéhosi repráku. Ohlédl jsem se a zahledl černé dveře. Prošel jsem k stolku se dvěma židlemi naproti sobě. Seděl tam jakýsi tvor. Vypadal jako velmi štíhlý, asi 4metrový humanoid. Po celém jeho těle trčely jakési až metrové ostny. Jeho obří kulovitou hlavu skrývaly, takže mu ani nebyl vidět obličej. Podřadný tvore, mé jméno je Umama Sodachisa. Musíš mi odpovědět na otázky, nebo strašně pojdeš. Oznámil mi. Vadí ti křik? Jak kdy? Odpověděl jsem. Asi jak který? Umíš dodržovat pravidla, i když s nimi nesouhlasíš. Možná jo, asi jo, většinou. Snažil jsem se souvisle odpovídat. Nelži, ty šmejde. Já nelžu. Pane, já nelžu. Podřadný tvore, lhát se ti nevyplatí. Mohl si být na radara v Guladara, ale kvůli tvé hlouposti se z tebe stane Gargra Quika, Namabutesana, Tau Imera. Zmáčkl jakési tlačítko. Vůbec nevěděl, o čem to mluví. O pár sekund později jsem se propadl podlahou, přímo do podobné místnosti. Další tvor vypadal jako smrtka. Já jsem Dukanabatu Dua, vaší primitivní a nevyspělou skupinou opět zvaný Smrtka. Já jsem Grim Reaper. Co když ti řeknu, že lidé neumírají? Jsou jako bohové, ale stále jsou jen podřadní. Škůdci se nesmí přemnožit. O to se starám já a mý Garga Olanama bude zanátavou i smerá. Na to, jak primitivní rasou jste, vás občas ale napadne něco chytrého. Třeba Kisouksoa. Napadl ten nápad z videohovory. Ty budeš čistit kosy a oblečení, zapínat počítače a tak podobně. Přesně to Garga Olanama bude zanátavou i smerá. Dělají, odejdi dveřmi nalevo od sebe. Kdo ví, kolik měsíců jsem plnil přesně to, co mi slíbil. Hlavně leštěl kosy. Ani nevím proč. Byl jsem povýšen na Gargravena Namabutesana, Tau Isamra.
Moje hlavní úloha byla zanášet polohu lidí, pro které má Dakana Batomu zajít. Jak přesně jsem tam žil? Ráno v 6 místního času vstávám ve své celé. V 7 přijdu do práce. Tam za jídlo pracuju do 10. Pak dostanu jídlo. A v 22.30 odcházím do cely. Usínám okolo 11. Tedy zatím... Proč? Jednou jsem na jednom papíru viděl svou mladší sestru Elizabeth. Měla být stražena autem. No, a co mě nenapadlo? Neumístil jsem ji. Papír roztrhal. A pro jistotu jsem ho ještě snědl. Fakt nic jiného mě ani nenapadlo. Co kdyby to objevili v koši? No, nevím, čím to napsali. Ale druhý den mi bylo hrozně špatně. Požádal jsem Dakana Batomu Ua, aby mi dal volno. Měl jsem to štěstí, povolil to. Po 4. hodině se mi udělalo líp, tak jsem zašel do knihovny. Tam jsou lístečky se všemi lidmi, pro které Dakana Batomu došel. Je to tam obrovské. Několik miliard lístků všude po policích, knihovnách a skříních. Pak jsem šel zpátky do cely a brzy usnul. Další den jsem vstal a šel do práce. Po pár hodinách pro mě poslal Dakana Batomu na posla. Vyrazil jsem tedy zpět rudou chodbou ke kanceláři smrtky. Ten neposlal do jiné chodby, kde byl rudě vymalovaný výtah. Vyjel jsem do dalšího patra. Ocitl jsem se uprostřed té samé čekárny, ve které jsem se ocitl, když jsem se do tohoto pekla dostal. Znovu se ozval ten nepříjemný hlas z reproduktoru. Vstupte. U stolu opět seděla ta samá postava. Ty podřadný tvore, myslíš si, že mi unikneš? Já jsem vševidoucí. Za tvé troufalé chování zaplatíš. Půjdeš do Managara, Yabuma Kulku. Padl jsem do bezvědomí. Když jsem se zbudil, uvědomil jsem si, že jsem svázaný. Ruce i nohy jsem měl svázané provazem z neznámého materiálu. Byl jsem v jakési tmavé kopce. Rozhlédl jsem se. Všude kapky krve. Oblečení. Možná tam ležel i nějaký prst. Papíry nebo co to možná bylo vedle toho tuška. Na papíře bylo množství různých textů. Napsaných různými písmy. Také jsem něco napsal. Právě to posloucháš. Je mi tě líto. Určitě jsi z toho hodně prožil. Určitě jsi prožil něco o dost horšího. Nebýt mé slabosti, sem bych se nedostal. Odemyká se zámek. Dovnitř vstupuje nejspíš nějaké monstrum, aby mě otáhlo na nějaké děsivé místo. Pamatujte, nebe neexistuje, jen peklo. Neznámé číslo. Volali mi mnohokrát. Minimálně 3 měsíce. S železnou pravidelností. Každý den v 15:15. Snažil jsem se to vzít, ale málo kdy se mi to podařilo. A v jiném čase se jim nešlo dovolat. Mobil hlásil, že číslo neexistuje. Vyhledával jsem ho, ale ať jsem scrolloval jakkoliv dlouho, nikdy jsem ho vlastně nenašel. Když už mi asi měsíc volali, konečně jsem to stihl vzít. Ozvalo se. Byl jsi vybrán. Cože? Byl jsi vybrán. A na co? Byl jsi vybrán. Už jste s tím celkem trapnej. Přestaňte s tím. Byl jsi vybrán. Kdo jste a k čemu jste mě vybrali? A odkud vůbec znáte moje telefonní číslo? Byl jsi vybrán. Radši mi ty idiote řekni, kdo jsi a proč jsi mě vybral? Nemohl jsem si pomoct. Čekal jsem, že zavěsí a že už mi nikdy nezavolá. Že se nikdy nedozvím, kdo to je a odkud to moje telefonní číslo zná. Z telefonu se ovšem znovu jen ozvalo. Byl jsi vybrán. Už jsem to nezvládl. Zavrčel jsem a odhodil telefon na svůj bílý koberec s vysokým vlasem. Znovu jsem jen z dálky uslyšel. Byl jsi vybrán. Překvapivě rychle jsem se uklidnil. Sklonil se a zavěsil. Nebyl jsem si jistý, jestli chci nebo nechci, aby mi to číslo znovu volalo. Byl to asi nějaký blbý vtip. Sice hodně propracovaný, ale přece jen dost otravný a hloupý. Na druhou stranu jsem přece jen chtěl vědět, kdo to je. Druhý den mi ten člověk znovu zavolal. Překvapivě se mi to podařilo vzít. I hned jsem zařval. Kdo jsi a proč já? Jsi jediný opravdový. Jo, jasně, no to asi určitě bude ten důvod.
řekl jsem ironicky do mobilu. Radši mi řekni, kdo jsi. Jsi jediný opravdový. Mluvte o sobě a ne o mně. Jsi jediný opravdový. Zavěsil jsem. Rozhodl jsem se to už nebrat. Ale po 3 týdnech mě přemohla zvědavost. Po celou dobu mi volal. Nebo možná volali. Po pár dnech se mi to znovu podařilo vzít. Ozvalo se. Jsme tady my. Nezapomeň na nás. My na tebe nezapomněli. Kdo jsi? Jsme tady my. Nezapomeň na nás. My na tebe nezapomněli. Ptám se do prdele, kdo jsi? Jsme tady my. Nezapomeň na nás. My na tebe nezapomněli. Tak hele, řekni mi, kdo jsi, nebo přestaň volat. Jsme tady my. Nezapomeň na nás. My na tebe nezapomněli. Znovu jsem zavěsil. Opět jsem se rozhodl už to nebrat. Zatím se mi to dařilo. Ale začal jsem vidět různé stínové postavy. Zjevují se mi ve snech. Vidím je vedle svého odrazu v zrcadle, či na vodní hladině. Potkávám je ve skříních, když otevřu. V místnostech, když někdo rozsvítí. Mnohokrát jsem je zahledl ve svém periferním vidění. Proč to píšu? Ani nevím. Bez tak mi neuvěříte. Možná mi máte chuť říct či napsat, že bych se měl zajít k psychologovi nebo k psychiatrovi. Ze stejného důvodu jsem to rodině ani přátelům neřekl. Ale já vím, že je to pravda. Že jsem zdravý. Něco mi je ovšem stále jasnější. Není to jen vtip. Nechoďte na skluzavky. Nechoďte na skluzavky, pokud nechcete skončit jako já. Ztracení. Vyčerpaní. Odevzdání smrti. Víte, můžete mít sebe větší pod sebe záchovy, ale po pár hodinách v této magické zemi radosti už budete jen čekat, kdy vás smrt vysvobodí. Jmenuje se Alex. Ta Alex, správně Alexis Juliet. Ano, mám 2 jména. Ale tak mi nikdo neříká. Nedávno jsem oslavila 13. Osudný den. Den, kdy jsem tu. 23.11.2013. Jednou jsme šli s rodiči do akvaparku. Já, mý rodiče a můj 5letý bratříček. Nechtělo se mi. Nakonec to dopadlo jako vždycky. Rodiče šli do výřivky a přikázali mi hlídat toho 5letého spratka. Tak jsem ho tehdy vnímala já. Byli na něj milejší než na mě, když mi bylo tehdy 5. Kéž by to šlo všechno vrátit. Matyáš vběhl nejdříve do divoké řeky. Kdo ví, kolikrát jsem ho musela zachraňovat. Pak se mi ho podařilo přesvědčit, aby šel jinam. Utekl po schodech ke splachovadlu. To jsou ty tobogány, jimž končí mísou zíru uprostřed. Maty tam skočil. Samozřejmě jsem musela za ním. Celou dobu bylo vše zdánlivě v pohodě. Až jsem spadla do bazénu. Vše se zdálo okolo tmavé, prázdné a neobyvatelné. V tomto asi 4 metry hlubokém bazénu trochu proudila voda. Tam nedonesla přes kanálek do líné řeky. Zachytila jsem se růžového kruhu a plula si. Líná řeka měla na šířku 2,5 metru. Na břehu se nacházely jakési porcelánové obarvené sochy. Byly to sochy mochomůrek červených. Za nimi pak umělý trávník. Netušila jsem, kde se nacházím, dokud jsem nezahledla ceduli s nápisem. Magické bazény radosti. Ani to mi sice úplně nepomohlo, ale tušila jsem, že budu v nějaké opuštěné části akvaparku, kam jsem se nějakým nedopatřením dostala. Takhle jsem si plavala, až jsem doplula na svém kruhu do většího bazénu. Zde jsem přemýšlela, jak se dostanu zpátky. V tu chvíli jsem zahledla u mochomurky svítící oči a zaslechla. Sestřičko, to jsem já, bratříček Maty. Sestřičko moje. Ne, ty oči nepatřily člověku. Nepatřily ničemu normálnímu. Možná tak démonovi. Utekla jsem po schůdcích co nejdál. Tak jsem se dostala z bazénu až k nedostatečně osvětlenému hřišti. Prolézačky, skluzavky a kuličkové bazény. Ploutila jsem, až jsem potkala jakousi dívku v bílém kimonu. Bylo jí odhadem 200. Zkouší z něho bílé barvy a havraními vlasek až k pasu. Pusu si zakrývala drobnýma rutičkama,
s úzkými prstíky. Svýma velkýma hnědýma očima se na mě podívala a zašeptala. Dívenko, jsem krásná? Bála jsem se jí urazit a tak jsem odpověděla. Ano, slečno, jste překrásná. Odkryla svá ústa a ukázala mi svou dlamu, prořízlou až k uším. A teď? Ano, jste. Bála jsem se, co děsivé by nastalo, kdybych jakkoliv urazila. Přiblížila se ke mně, vytáhla odkud si nůžky a rozřízla mi ústa dřív, než jsem zareagovala. Vykřikla jsem bolestí, po tváři mi stékala krev. Neudělala to však moc pečlivě, jelikož jsem přežila. Putovala jsem a umírala hlady a žízní. Poté jsem zahledla jakéhosi tvora, trochu připomínajícího člověka. Měl žlutou, zdánlivě slizkou kůži s krvavými skvrnami. Místo očí rudé čárky a místo úst křivou čáru stejné barvy. V ruce držel balonek. Chraplavým hlasem se smál, ale jako veselý smích to vůbec neznělo. Spíš jako smích jakéhosi maniaka. Utekla jsem mu a šla. Až jsem se usadila v této dlouhé skluzavce, našla jsem tu jakýsi zápisník, teplé oblečení, patok s jídlem a pitím, foťák a tušku. Teď tady na vytrhlý list papíru píšu tento text. Snad to někdo najde a varuje ostatní, ať nalezou do skluzavek ani opuštěných budov. Slyším kroky. Sestřičko, tady bratříček Maty. Vyruší mě najednou. Podívám se. Člověk s rudou kůží a černými křídly ve zbroji. V každém ru... Zamýšlím se. Ona byla 13letá dívka Alex. Já 13letý chlapec Alex. Oba jsme se sem dostali v čtvrtou sobotu v listopadu. Jak jsem s pomocí mobilu zjistil. Vyfotil jsem ten papír a poslal snad na všechny kontakty, co mám v mobilu. Všiml jsem si během toho notifikací typu Sašo, jdu si pro tebe. Přišlo to snad ze všech aplikací. Nejděsivější na tom všem je, že slyším kroky.